Tak Romane, prohra doma 0-3 s Litoměřicema, ale byl to vyrovnaný zápas, souhlasíte? Tak jako samozřejmě měli jsme nějaký šance na tohle, ale je to prostě bída nedat doma góla. To je, bez góla se vyhrá nedá, jako nemůžeme furt vyhrávat z 1-0 na nájezd, jenom tohle to prostě nejde. Po zápase bylo v kabině hodně rušno, co vám trenér nejvíc vytýkal? Tak sám, jako tam si můžeme vytknout ty věci i sami prostě, že nedáme góla, nedáme góla, to je furt okolo, to je prostě, jako fakt bez toho góla se prostě hra nedá, máme střely, máme tohle, ale prostě tam musíme dojíždět a musíme všechno prát do brány a musíme to všechno kombinovat, prostě nahrávat, musíme střílet a aby tam něco padlo. Vy jste nastoupil po tak dvou měsících, za jak dlouho jste se dostal do toho správného herního tempa? Tak já jsem začal trénovat před dvouma týdnama, jsem začal nejdřív zvolna, tak týden na půl, nebo týden jsem začal jakoby naplno a asi, nevím, mě to i docela, jakoby, nechci říct, pomohlo, že jsem byl zraněný, to ne, jako, ale byl to takový prostě, že jak jsem přišel z toho Hradce, tak jsem byl takový spousta zápasů, tak tady to prostě i jsem řešil různý kraviny prostě ohledně bytu a nebyl jsem takový 100% a teď jak jsem se prostě těšil, už jsem tady měl to zázemí, který jsem si udělal, tak jsem byl takový jistější, no, de facto bych řekl, že jsem byl jakoby víc jistý na tom puku a tohle a že mi to spíš pomohlo, ne? Potěšila vás i důvěra trenéra, že jste odehrál hodně minut? Tak samozřejmě, já jsem to nečekal, já jsem čekal prostě, že vlastně jsem se jakoby dostal do sestavy tím, že jsem začal trénovat až de facto týden jakoby naplno, tak jsem tento prostě nečekal, jakoby, že bych mohl dostat. Když jsem čekal, že, jako, že mi tam párkrát dá, nebo tady to prostě jenom, abych se dostal do toho zápasového tempa a samozřejmě jsem byl rád prostě. Já jsem se připravil na to, že když by náhodou to přišlo, tak abych mohl a abych se cítil dobře na tom ledě. Odehrál jste i nějaké přesilovky, co se při nich chybělo, měl jste jich asi 7? Tam musíme střílet víc, prostě já nevím, tam kombinujeme třeba, že jako, tam je ta jedna přesilovková lejna, je prostě postavená, tam hraje kotel a prostě tam to musí vycházet, musíme strávat hned, musí tam vycházet na kotla, svou kotel má výbornou střelu, prostě musíme to hrát de facto přesně, a ta druhá lejna prostě, ta zase tam jsou leváci, musí si častěji nahrávat, my strašně předržujeme puky, prostě tam si to veme, veze to, natáhne to až k tomu backovi, pak mu to nahrává nebo tohle a prostě by nás obsazují, musíme hned si to dávat, střílet, ne, že si budeme půjdem nahrávat, to takhle góla nedáme. Díky za rozhovor. Jo, není zač.